této ukázce si ukážeme, jak jednotlivé části nebo celou tabulku označit, abychom je mohli dále upravovat. Nejprve si označíme jednu buňku. Jednotlivé buňky označujeme na levém boku buňky klepnutím myši ve chvíli, kdy se kurzor změní na symbol nakloněné šipky. Skupiny buněk označíme táhnutím kurzoru myši se stisknutým levým tlačítkem myši. Jednotlivé sloupce označíme najetím kurzoru myši na vrchní okraj tabulky. Ve chvíli, kdy se kurzor změní na tvar šipky, klepneme myší. Pokud kurzor myši přesuneme při současném stisknutí levého tlačítka myši, označíme více sloupců. Řádky tabulky označujeme podobně jako sloupce. Pouze změníme umístění kurzoru myši, kterým najedeme vlevo na boku vedle tabulky. Správné umístění poznáme podle kurzoru myši, který se nám zobrazí ve tvaru šipky. Pro označení celé tabulky najedeme kurzorem myši k levému hornímu rohu tabulky, kde se objeví křížek, na který klepneme.